A co děti? Mají si kde hrát? Otázka, která určitě napadne nejednoho rodiče s dítětem, kteří bydlí v panelových domech na ulici Mongolská. A právě proto přišel pan Martin Bobek s návrhem do projektu Zelená porubě vybudovat hřiště pro naše nejmenší. Projekt dětského hřiště na Mongolské ulici je v podstatě obnovením dětského hřiště, protože toto hřiště bylo zhruba před 3-4 lety zrušeno, a to z důvodu, že nevyhovovalo bezpečnostním normám. Bohužel bylo zrušeno bez náhrady a jak vidíme, byla zde pouze zanechána jedna pneumatika a pískoviště. Nejbližší hřiště je u hospody a další přes cestu. Proto jsme byli požádáni místní obyvatelkou paní Simonou Boháčovou, abychom zadali v podstatě obnovení tohoto hřiště. Paní Boháčová je sama maminkou malých dětí a bojí se je pouštět na další hřiště, které je sice nedaleko, ale nachází se vedle hospody. Druhou možností je hřiště, ke kterému se lze dostat jen tak, že by děti museli jít sami přes silnici, a to se samozřejmě rodičům nelíbí. Dosavadní plac mezi dvěmi panelovými domy je nevyužitý. Jedno pískoviště, pneumatika a dřívko uvázané na stromě jako houpačka dětem opravdu nestačí a takové hřiště je nebaví. Chybí mi tady pro lezačky, chci si někde hrát. Celou dobu sedím doma u počítače, protože před domem nemáme žádné hřiště. Tak by bylo dobré ho tady udělat. Nejbližší hřiště je tady kousek v hospodě a tam nás mamka nechce pustit. Děti by si chtěly hrát venku všechny dohromady a hřiště přímo vedle jejich domova by rodičům umožnilo mít nad dětmi z oken dohled. Co se týče přesné podoby, jaké prolízačky, skluzavky by zde měly být, necháváme na zvážení odborných pracovníků městského obvodu Poruba, ale dovolím si osobně doporučit, aby byly zvoleny takové